Jsou tady rozhovory, pohovory číslo 14. A první téma je papapa.cz. Nejdřív jsem tady upravil trošku tady tu stránku se seznamem videí. Tady nahoře, jak byl ten černý pruh s třema odkazama, to jsem zrušil a hodil jsem to tady pod to. A navíc se tady objevil odkaz na papapa.cz. A když si na to kliknete, tak se objevíte tady na tom objednávkovém systému, což je můj web, a tam dávám svoje věci. A tady si můžete objednat nějakou věc, kterou vám pošlu, abyste mi to nemuseli psát mailem, kdybyste o to měli zájem. A já jsem sem přidal teďka tady ty herní věci, nějaký počítačový, když to ty ostatní věci jsou spíš na deskovky a tak. A funguje to tak, že když se podívám tady na Notreon, tak ten, kdo má zaplacený stříbro nebo zlato, tohleto členství, tak navíc se tady objevil kód členství pro papapa.cz, takže to může využít. A ten kód členství je tady dole, tak když se na to klikne, tak se to rozbalí. A můžete si ho tady vygenerovat. Takhle vypadá. A pak si ho můžete skopírovat. Já si ho tady teda potom smažu ještě. A abyste to mohli ještě použít na tom webu k objednávce, tak je dobrý jít tady do profilu na tom Notreonu a tady si vyplnit doručovací adresu a uložit. A to je všechno, co je tady potřeba. No a potom už na tom papapa, třeba tady mě zajímá gamepad, tak si hodím do košíku. Podívám se tady na košík, vidím, že tam mám gamepad, jeden víc bych tam neměl jít. Já jich sice mám víc, ale nechci, aby je vykoupil jeden člověk všechny. Celkem mám tři teda. A jeden takový rozebraný, ten asi někomu dám ještě k tomu zadarmo. Takže potom můžete přejít na pokračovat k objednání. Tady je teda přehled té objednávky. Doprava je PPLkem za stovku. Já s nima mám smlouvu, ale ještě jsem s nima nic neposílal. Ale tam vypočítat cenu, kolik to stojí, to je... To vlastně nevím, jo. Mělo by to být levnější, než když se to posílá normálně přes ty PPL stránky bez smlouvy. Ale kolik přesně to bude, to nevím, jo. Tak mě by docela pomohlo, kdyby si někdo něco objednal. Já zařídil tuhle tu dopravu a konečně jsem zjistil, kolik to stojí. A pak tady přesně nastavit tu cenu, jo. Protože na tom nepotřebuji vydělávat, takže jsem jich dal přibližně takovou, kolik to stojí. Skutečně, aby to bylo co nejméně. Tak, no ale potom, abyste se dostali dál a mohli si to objednat, tak sem je potřeba vložit ten kód členství. Sem by si takhle vložil, tady se klikne na... Protože můžete ten kód členství získat buď z těch retroher z toho Notreonu, nebo mám ještě druhý projekt deskové hry, tam ještě není žádný odběratel, tak tam ten kód členství by taky fungoval. Funguje to z toho nebo z toho, s obou projektů. Takže potom se tady dá kliknout na potvrdit. A ono to zjistí, že nemám žádný, nemám přiřazen, tenhle ten kód členství není přiřazen k žádný odměně. Protože já sám sebe nepodporuji, jo? Já nemám tady zaplacenou žádnou tu, žádnej ten level. Kdybych tady měl stříbro nebo zlato, tak by to normálně fungovalo. Tady by se načetla moje adresa a mohl bych pokračovat a objednat si ten košík, co jsem si tam dal. Ale jelikož já sám sebe nepodporu, tak já si tady nemůžu nic objednat. Stejně tak nikdo jiný si tady nemůže nic objednat. To je prostě jenom pro podporovatele. No a to je vlastně celý. To je papapa.cz. Sem budu občas dávat nějaké věci, třeba jak jsem před časem říkal, ten takový ten USB věc do televize, co se šoupne. Nebo to není USB, vlastně to je HDMI. A je tam Android a takový věci, tak to mi k ničemu není, koupil jsem to zbytečně. Dám to za poloviční cenu a takové věci. Takže občas, co budu chtít tady se toho zbavit, nebo něco někde seženu, tak to sem hodím a za nějakou nízkou cenu to půjde sehnat. Taky by bylo dobrý, kdyby si někdo něco objednal, abych věděl, že to vůbec funguje. Já jsem to sice testoval, ale člověk nikdy neví, tak abych to všechno vyzkoušel. No takže tohle by byl Notreon, teda papapa.cz spojený s Notreonem. A to je asi tady z toho
Všechno. A já můžu teda na další téma. Na další téma. Si tady musím někde odevřít. Já jsem si to nepřipravil. Počkat, tohle bych... Jo, další téma. Já tam napíšu teda. To je... CRTTV. Jak jsem nahrál video, že jsem pořídil tu televizku malou, tady mám vedle. Tak jak to s ní dopadlo? Já jsem si ještě koupil kabel z kart. Zapojil jsem na to satelit, abych zjistil, jak ten obraz vůbec funguje nebo nefunguje. A zjistil jsem, že funguje i nefunguje. Takže funguje, jak tam byl rozpadlý obraz. Tak on, když tam jde signál, tak to skutečně začne fungovat. To mě teda překvapilo, protože jsem si myslel, že když prostě tam navolím nějaký program a objeví se tam v rohu to zelený číslo, třeba, nevím, 10. Takže i když tam není signál a je tam jenom šum nebo nic, tak ta desítka bude ostrá a pěkná a nebude se nijak vlnit. Ale ono to tak nefunguje. Ono to je prostě, že je to celý rozpadlý. A až když to má signál, tak je to teprve v pohodě. No, dobře, to jsem nečekal, ale stejně úplně ta televize není v pořádku. Protože já tady ukážu obraz. To musím někde. Nejdřív si to musím tady... Já nemám nalezenou ani tu fotku. Počkat, kam jsem si ji nahrál. Do Dropboxu. Takže v Dropboxu si ji najdu. To bylo někde složka smazat. To bylo... Už to mám. Tady si to zobrazím. A tady to musím nějak přidat. Nebo nemusím. Co když to zapnu takhle? Dobrý. No. Tak takhle vypadá televize, nebo signál v té televizi přes kart. A je vidět. Je tohle, tam je nějaký menu, jsem tam zobrazil v tom satelitu. A že je to takhle zvlněný. A ještě tady jsou takový dvě čáry, tady a tady. Takže to není úplně nejlepší, no, to je škoda. Jinak se to nijak jako nevlní, nehýbe se ten obraz, je všechno v pohodě, akorát, že je takhle rozkřivený. Tak je otázka, jestli už to bylo, anebo se to udělalo tím, jak se ta televize jako putovala tou poštou, že se tam něco pohlo. Takže já ještě co udělám, že to zkusím rozebrat, vyčistit to, jestli tam bude nějaký prach a takový věci. Podívám se, jestli tam není něco prasklýho nebo něco, co by šlo opravit nějaký studeňák. Nebo vykvetlí nějaký kondík nebo něco takového. No a jestli ne, tak nevím. Protože žádnýho opraváře tady neznám. A jestli vůbec ještě nějaký existuje, to je otázka. Taky jsem vlez do servisního menu v té televizi. A zkusil jsem tam poladit všechno možný. Dá se tam ladit, jako posouvat obraz, jako zvětšovat, zmenšovat, natahovat a všelijaký věci. Ale tady s tím se nedalo nic udělat. Takže nevím. A to je vlastně k té televizi zatím všechno. A hrozně rád bych chtěl, aby fungovala, protože je strašně pěkná. Hrozně se mi líbí. Taková malá, pěkná, hranatá, perfektní přesně k nějakému počítači takhle. Starým, osmibitovým. Ale teda jako je poznat, že je to 50 Hz televize. Na to jsem už úplně zapomněl. Že to opravdu jako dost bliká. Takže nedá se to srovnat s monitorem, s tím stabilním obrazem. I když já mám úplně obyčejný monitor, který má obnovovací frekvenci kolik? 60 Hz asi. Ale že to nebliká. Takže ten LCD je úplně něco jiného než tahle televize. Po dlouhé době, když jsem viděl obraz z televize, tak je to opravdu blikacní. No, takže já půjdu na další. Ještě tady mám už jenom dvě témata. To je taková krátký rozhovory. Takže tady mám kartičky. Jak jsem zmínil minule. Čekat, bych si tam mohl hodit něco. Tohle třeba, takový obecný screen. Že bych mohl udělat takový různý kartičky, zalaminovaný. Tak jsem si tady pár vyrobil. Zkušební. A z druhé strany jsou screenshoty. Vypadá to tak, že vždycky na jedné straně je logo hry, tady máme Super Froga, a na druhý jsou dva screenshoty, což znamená takhle, jeden, tady v tom barevném filtru to nebude moc
vypadá dobře v tom žlutém filtru. A druhý, tady je logo Amigy a na druhé straně název. A ještě mezi nima je info, rok výroby, firma, která to dělala, potom nakolik je to disket a číslo té kartičky. Takže to je Superfrog, potom tady mám Benefaktora. Počkat, takhle asi. Takhle. Jo. To je Benefaktor. Na druhé straně zase screenshot z prvního levelu. A potom někde z Egypta. Jak ono to vůbec zaostřuje blízko? A docela jo. Můžu ještě takhle zvětšit. To je. Tohle už ne... Jo, zaostří. Dobrý. Potom tady mám Alien Breed. A na druhé straně zase tady začátek s tou lodí. Kdo to hrál, ten to zná. Se tam odráží ta webkamera. A dole nějaký další screen. Už někde vevnitř, kde je. A potom tady mám ještě Canon Fodder. Level z lesa. A ze zimy. A jak je vidět, tak třeba tady u toho ty screenshoty jsou takový jako malý na výšku, takže tady ten prostřední pruh je takový tlustej. Když si vemu třeba cokoliv jinýho. Tak tam ten prostřední pruh je hrozně hubený a to písmo se tam ani nevejde. Co mi moc nelíbí, že je to tam tak nadspaný tady. Takže ještě asi budu ty obrázky trošku zmenšovat, což se mi taky nelíbí, ale jinak tam prostě nenacpu ty informace, leda, že by tam byly takhle nahňácený úplně. No tak to jsem si jen tak vyzkoušel, jak by to vypadalo, jak to půjde zalaminovat, jde to pěkně. A tohle jsou teda ladící verze. Takže s nima ještě nemám žádný plán. Ještě jsem nedoladil teda tu informaci v prostředku, jak jsem teďka říkal, jestli to takhle budu nechávat nebo ne. Nebo jestli to ještě nějak upravím. Tak nevím, no. Jestli to bude ještě upravovat, tak tyhle bych mohl ještě přibalit k nějakému balíku, když si náhodou někdy někdo něco objedná na tom papapa.cz jako dárek. Tak uvidím. Takže to by byly kartičky. Takhle nějak zhruba by měly vypadat. Jak říkám, jediný, co potřebuje podle mě doladit, nebo k mý vlastní spokojenosti, je ten prostředek. No a potom, když to budu mít doladěný, tak si vždycky občas sám pro sebe něco takhle vyrobím. Případně možná jako dárek do toho balíku. Uvidíme. Tak to je jenom taková zajímavost. A poslední věc jsem si zase nepřipravil. Já jsem si chtěl ještě vyrobit takovou ukázku. To je lepší GFX na PSX. Lepší GFX na PSX. Minule jsem o tom mluvil. Že bych chtěl zkusit na tom PlayStationu zapnout lepší grafiku. Ne vyšší rozlišení, ale nějaký ty, aby to vypadalo trošku jako na CRT televizi, jestli to bude vypadat líp. Zkoušel jsem to. Asi pár je tam nastavení, asi 3, 4, 5 možná, různých módů. A to jsem si právě chtěl udělat z toho screenshot a ukázat to, jak to tady vypadá. Ale nebudu to stejně používat, protože to vypadá blbě. Je to všechno vždycky stmavený trošku a akorát to zhorší ten obraz. A je tam vidět nějaký jako nějaký pattern, nějaká taková tapeta. No, takže nic moc. Čekal jsem něco jako CRT televizi, ale tohle vůbec jako CRT nevypadá. Můžu si tam navolit ty čáry, ale stejně to spíš vypadá jako, že to ten obraz překresluje místo, aby ho to vykreslovalo jinak. Takže to není úplně ono. Ale kdybyste se chtěli podívat na různý filtry,
jak to potom může vypadat v nějakých emulátorech jiných. Tak, abyste věděli, o čem mluvím, tak tady jsem našel takovýhle odkaz. Doufám, že na videu bude vidět, protože pod video ho určitě... Já ho dám asi pod video, to dám, to nezapomenu. Takže tady ten odkaz. A když si ho načtete, tak tady je spousta složek. A v těch složkách jsou ukázky všelijakých filtrů. A já si teďka nevím, jestli pamatuju, kde je nějaký originální neskreslený. No, to si asi nepamatuju. Ale možná, že to byl... Nevím, to je jedno. No. A věděl jsem to ale. No to je jedno. Takže někam si vlezu do nějaký složky. Já jsem to chtěl původně projít všechno, ale pak jsem zjistil, že je tam toho tolik, že to neprojdu. Třeba tady něco v okně. A tady už jsou jenom obrázky, takže stačí kliknout na obrázek. A tady je filtr, který se jmenuje JNC2-Sharp. Takže kdyby se vám tohle líbilo, to už je změněný ten obrázek, ten originál je hranatý, jak normálně má vypadat, tak můžete potom hledat tady ten název a jaký emulátor ho umí a tam si ho navolit. Takže je to podle mě dobrý tady si to projít, zjistit, který efekt by se líbil a ten potom hledat, než zkoušet nějaký miliony možností, jak to vyladit a pak zjistit, že to všechno stojí za prd. Tohle se mi třeba nelíbí. Takže já můžu jít tady na další. Je trošku ostřejší, furt je to ošklivý. Další. No, tady ještě víc rozplizlý, tak tady tyhle nevypadají dobře. Tak zkusíme něco jiného. Třeba tady Sharpen, tam je jenom jeden. Rozplizlý nic. Tak Scalen X. No, tohle je už trošku zakulacený a takový voškový taky. No, tohle ani nevidím rozdíl. Ale je více rozplizlý. A tak. No, a tady to vypadá, že to stojí všechno za prd. Ale když si podívám tady na CRT, tak tady začnou hodně zajímavý. Který mají vypadat jako televize. Tak tohle už dělá nějaký efekt. Tohle docela vypadá jako, že bych řekl, že by to takhle na tom CRTčku mohlo trošku odpovídat, co už je zajímavý. Jo, mimochodem, když se tady jen to podívám, tak je tady vidět. Já bych chtěl sakra vidět ten originální, já nevím, kde jsem ho viděl, ten bez toho efektu. Škoda, že tady není hned vedle bez toho efektu a u toho s tím efektem je, že je tady jenom s efektem, takže není vidět ten původní. Ale že nejsou ty pixely stejně velký všude. Že prostě není to jenom nějak obarvená linka, jako většinou ty scanliny bývají. Že jsou to jenom čárky stejně tlustý a dělají jenom mezery. Ale opravdu, že to jako svítí, čím víc to svítí, tím je ten pixel jako větší, tlustší. A čím míň to svítí, tím je tam větší mezera, to černo okolo. No a potom si tady můžu překlikávat další, tohle je trošku takový rozplizlejší, jako obyčejnější. Tohle je nějaký tmavý. Tohle je zase úplně jiný. Easy mode, trošku tmavší geometrie. To i zakulatí ten obraz, to je taky zajímavý. To ještě víc simuluje tu obrazovku skutečnou. Multipass, to vypadá úplně stejný, akorát bez zakulacení. Helian, trošku rozplizlejší. No zase nějaký jiný zakulacení, tohle vypadá nějaký takový došediva trochu. Tenhle více rozplizlý, ale tohle si skoro pamatuju, že takhle to vypadalo ještě hůř rozplizlý, když jsem to hrál na nějaký barevný CRT televizi. Nějaký přesvícený. Tady to snížili, to přesvícení. Rozplizlejší. No a tady se zkrátka dá překlikat. Ale tohle skoro vypadá jako ten originální obrázek. No, možná, že by to i byl on. To nevím. No takže tady jsou jasně vidět ty pixely. Tady šikmý čáry, všechno. A jak to ty efekty potom úplně změnějí často. No, tady ještě jako je to jako vidět, že je to furt poznat. Ale některé ty efekty to úplně zničejí. Člověk ani nepozná, že ty čáry byly normálně šikmý a tak. Takže opravdu, když někdo hledá nějaký efekt, který by vyhovoval, tak tohle je podle mě nejlepší způsob, jak
se v tom vyznat, než to ručně zkoušet. Tohle je taky zajímavé, že se rozpíjejí ty pixely, jak to se právě rozpíjí, jak to hodně svítí. Ty jsou opravdu super. Ale nevím teda, jestli bych to v tom chtěl hrát. Jo. To je zase druhá otázka. Že takhle na statický obrázek pěkný, ale vlastně tím vždycky přicházíte o nějaký informace z toho obrazu. No. No, tady je trošku jiný obrázek. Tady už je zase zpátky tenhle. Mega. Ne, Meta CRT. No, zajímavý. Shadow Mask, jo, to jsou úplně tyhle ty hnusný rozpadlý barvy místo bílý, taky to znám. No, tohle už úplně nějak zničený. No, a tohle jsou teda všechno CRT mody, ale pak jsou tady takový ty normální, který asi na který narazí člověk často, já nevím, kde to bylo. Sakra. Tohle, Scale HQ, jo. To jsou takový, to má snad každý emulátor a to jsou takový, to se mi vůbec nelíbí. Ono to sice zakulatí ty hrany, jo. Že to není tak hranatý. Ale je to podle mě mnohem vošklivější, tohle úplně jak já nevím co. A to je ještě dobrý, tady jsou ještě horší. No, vypadá stejně, tak čtyřikrát. No, to je prostě vošklivý, to mně se víc líbí ty hranatý teda. No, to je strašný, podle mě, na to se nedá koukat. Ale někomu se to třeba líbí, no, tak jako každému se líbí něco jiného. No. Tohle je zajímavý. Tohle není tak vošklivý, ale já nevím, to hranatější se mi líbí stejně víc. Jo, tady jsou třeba vidět teďka ty čáry, které předtím byly opravdu hranatý pixely šikmo. A ono to s tou udělá úplně krásnou čáru. Jo, tady ty pixelovatý příšerky nejsou pixelovatý, jsou krásně zakulacený, ale je otázka, jestli je to krásně. Krásně zakulacený to je, ale jestli je to krásný. Podle mě moc ne. No, tenhle ten je ošklivý stejně, ale aspoň tady nejsou hranatý hlavy. No. Tak jestli nechcete hranatý hlavy, tak pak je to dobrý, no, ale je to takový divný, podle mě. No, tak s tím si můžete vyhrát, kdyby vás to zajímalo a chtěli jste si najít nějaký vlastní efekt, který by vám vyhovoval. No, ale jaký zajímavý. Gameboyový. PSP, jo, to má nějaký filtr. No, si říkám, že to bude úplně normální. Nintendo DS, to taky normální, ne? On akorát vybledlý barvy. Game Boy Color. To jenom mění barvy, ale hranatý je to stejně. No tak to je všechno. Takže to bylo všechno pro tyhle rozhovory, pohovory. Doufám, že si někdo někdy objedná něco z papapa.cz, abych vyzkoušel, kolik bude stát to poštovní. To mě zajímalo. Protože tam to není tak, že to zaplatíte balík a pak ho odvezou. To je tak, že já objednám svoz, oni přijedou, odvezou to a pak mi pošlou fakturu na nevím kolik. Takže, ale mělo by to být, já nevím, zhruba 40 asi procent, nebo i 50, záleží, jaký balík, kde, co, jak. O tolik levnější než normálně. Tak jsem na to zvědavý. Takže uvidíme se u dalších retroher.